dneska první zkouška držáku na novou kamerku. A hlavně chci vyzkoušet, jestli vůbec budu slyšet na té kameře, když je to vodotěsný obal na tom. Jestli nebudu tam muset dávat ten volný, tak abych taky byl slyšet trošičku, když budu mluvit, když takhle někde budu stát. Přiděl jsem 4 místa na motorce držáku a dneska, až pojedu, tak to vyzkouším, jestli to bude fungovat a jestli vůbec má smysl to tam dávat. Tak uvidíme se pak na cestě. Poprvý dneska. Tak už jsem zase tady, to je druhý držák. Tak to jsem zase já. Takže ten držák na tom horním kufru je takhle. Tady jsem to přidělal šňůrkou, protože nemám ten originál zatím. Zatím nemám ten originál, takhle se to vycvakne. Tada. Zase zacvakne. Aby když se to tady ulomí, protože měl jsem kamerku tu první řadu, a utrhlo se mi to tady v tom a ztratil jsem ji. Ale spíš si myslím, že šmejdi mladáci, kteří přijeli na benzinku a šli okolo, tak mi to utrhli. No a pak bude záběr. Tady je držáček, pak bude záběr tady, takhle. Si myslím, že to by mohlo být takhle někde. A poslední, zatím poslední jsem přidělal tady ze spoda. Takže by tady měly být záběry takhle. Pak by byly záběry takhle od motorky a to už se dá všelijak naklánět. Tak uvidíme dneska to průbnem. Tak ahoj.